Harry Potter. Čau! Jestli se vám líbí Harry Potter stejně tak jako mě, tak byste se určitě měli naučit na svoji kytaru tohleto jednoduchý intro, který jsem hrál před chvilkou. Není to nic složitýho, v dnešním videu vám ukážu, jak na to. Budete potřebovat akorát dvě věci. První věc je nějaký liháč, hned vám vysvětlím k čemu, a druhá věc je kytara, která je tamhle. Liháč budete potřebovat z jednoho jediného důvodu. Hrajete Harryho Pottera, že jo? Harry Potter kluk, který má jizvu na čele. To znamená, jestli vy chcete hrát na kytaru Harryho Pottera, musíte vzít liháč a udělat si liháčem jizvu na čelo, abyste to vlastně mohli hrát. Nic jednoduššího v tom není. Jak máte jizvu na čele, můžete přistoupit ke kytaře. Kytaru by bylo dobrý mít ideálně se strunama a ideálně nalazenou, protože když nemáte na kytaře struny, tak jako můžete docela prd hrát, jo? Takže kytaru nalazenou. Tak jdem na to, máme věci splněný, máme jizvu, máme kytaru a teď vám ukážu, jak se to teda celý hraje. Tak jdem. Tak, tady teď pode mnou vidíte taby. Taby jsou vlastně linky zapsané pro jednotlivé struny, které hrajete vždycky tóny. To znamená, tady když vidíte na háčku, vidíte nulu, to znamená, že hrajete nultý pražec, hrajete nulu. Když pak tady máte třeba 4 struny najednou, tak hrajete všechny 4 struny najednou. Jo, že tam třetí pražec hraješ třetí, když je tam 12. hraješ 12. vždycky na té dané struně, což je jasný. Takže doporučil bych vždycky si ty taby nejdřív jakoby projít, abyste věděli, co hrát, a potom to hrát jakoby hodně pomalu. Jo, ideální tempo je ve 150, to znamená, kouknem, ideální tempo je 150 úderů za minutu, těch BPM, což zní přibližně takhle. Tohle je 150. Takže což je ale vlastně na začátek hrozně rychlý, že? Začněte, že si to tempo, doporučuji to hrát v tempu z jednoho jediného důvodu, protože pak neujedete a nebudete se ztrácet, jo? Abyste měli nějakou jakoby, motivaci to znamená, zkuste třeba tempíčko, že začnete jakoby, si to hrát v 90. Jo, je to... Tohle je ta první část, ta jednodušší, až vlastně sem. Tak, ta druhá pasáž je maličko složitější, ale určitě ji zvládnete zahrát taky. Zase začněte pomalejc, projďte si nejdřív celý ty taby, jak to vlastně vypadá, abyste věděli, kde co, na jakým pražci, na jaký struně máte hrát, a potom začněte hodně pomaličku hrát. Největší problém vám asi bude dělat tohle, tam jak boucháte vlastně do 12 struny a nic vám nezní, ale to se naučíte, máte jenom volně strunu a tak trošku bouchnete, ono vám to hezky zazní jako i flažole. Jo, takže druhou pasáž jdem.
v originálu, akorát tahle pasáž opakuje. Takže začněte pomalejc, postupně zrychlujte, trénujte to furt dokola a ono to tam pak přijde, pak to vlastně zahrajete jedno, dnes se zbudíte, zjistíte, že vám tohle hraje v hlavě a že už to vlastně úplně zahrajete v pohodě. Nezapomeňte na jizvu a bude to celý super a mějte se fajn. A jestli se vám tenhle tutoriál takový jednoduchý líbil, tak budu moc rád, když mi necháte nějaký komentář, anebo když mi napíšete, co třeba bych mohl natočit dalšího. Tak jo, díky a mějte se superově. Čau a ať vás provází síla.